Zdravím naše diváky, my jsme VRPro.cz a dnes jsme si pro vás připravili speciál za 20 odběratelů. Bude to Kubko z Modern Warfare 2, doufám, že se na to bude líbit. Budeme se to snažit hrát na veterán, pokud to půjde, a pokud ne, tak hard, a pokud nepůjde ani hra hard, tak rage quit. Ano, ale první kolo se neudává žádné obtížnosti, takže první kolo bude na nějakou přinastavenou obtížnost. Bude asi hardko. Jo, že určitě. Ne, hej, tam to máš hvězdička. Jako to jo, je... ale ještě nešlo nastavit ten obtížnost. Jsem to četl, takže musíme teda potřížit 5 sekund bez zabití civilisty. Oho, což bude problém. To nepůjde. Minule jsme to zkoušeli, jsme to dali na 2 hvězdičky, ale to jsem sejmul 2 civilisty. Já taky. Já jsem sejmul takového čudného tlustého negra. Jako zajímavé to bylo. No. Oni jsou všichni si tak podobní. Jo, že to všechny pozabijeme a lepší, jak tam nechat všechny. OK. Jako já nevím jak ty, ale já jsem to minule si to dával s devítkou. Protože já jako nevím, já si beru AKčko, ale jsi ještě dýdla. Já si tohle si určitě nenechám. Hej, jo, jdem na to? Hej, Scars for Egip. To si nechám, já počkej, já se vezmu něco rychlejšího. Hej, je. Já si vezmu tu M4. Jdem? Scara, jo, tak můžem. Já. Počkej, 3, 2, 1, teď. Co? Zabij! Petej. Dobře. Beru devítku, vole. Vžírko! Podajme knife. Já mám taktiku. Prděl. Do prdele! Kick. On se mi připletl se střelil, já jsem ho jako prostřelil. Pojď! Jo, ne, ale to dáme stejně. Jdem ještě jednou, máme dvě hvězdičky. Ne, kaž se na to. Kolik, pojď, máme 3. 3.25, tu máme 3. Jo. Kurňa, já jsem prostřelil civilistu. Alpha Sniper Fi. Hell yeah, veterán, hell yeah. Jo, okay, ty to veterán. Jdem na jo. To. Jasné. Zastaví tahle tlama. Jo, ještě bychom vám chtěli poděkovat za 20 odběratelů, je to tady neskutečné. Za takovouhle chvilku, jako oba dva jsme si říkali, za 5 odběratelů budeme rádi a my už máme 20, jako fakt super. Jsme za to opravdu strašně rádi, určitě. A teďka rádi. Jsem přemýšlel, že možná od 50 odběratelů by mohl být aspoň první live stream. Ano, mohl by to být live 10 lidí, 20. Ano, ale bude to až tak od 50 odběratelů. Začneme opravdu už nahrávat častěji než teď, protože... nám to nepřipadne. 20 odběratelů je už aspoň pro někoho ty videa. Jako jo, ale když tak vezmeš, tak zas to není moc lidí, kdo by nás jako sledovalo, takže teď nebudeme vydávat zase tak často. A třeba až od té 50 začneme prostě naplno třeba každý den videa. To jo. Tak. Vydám dneska čekat. Jsem byl v Rožnově, pod rád hoštěm. Haha. Má noob tu bucikám. No, to seš ty. Ne, přesně tak. Zuban man army na zádech, noob tubou a káčkem. Jo, no. Dva granáty za pasem. Tyjo, to je celý cacek. Zamluvám si Predatorku. Okej, okay, děti. Ale prosím tě, nepoužívej už zas tak, že ju bůhneš metr od sebe, jak minulý. Jej, proč to nechci načít, fuck you. Ne, waiting for the player, máš špatný net. No, já si tady zatím trošku uklidím bordel na stole, všechno vyhážu. Tak. Já vlastně budu říkat, co tady mám, ty jo. Ale jsem tam jednu věc, mám tady ještě jeden bonbon Tantum Verde, když mi bylo v krku. Vedle mě tady mám MV2, no jo. A potom MV3, BF3. Dobrý, musím vyjmenovávat 3 dny v kuse. Ej, proč to nejde? Ne, waiting for the players, to by se to jako načítá pořád. Ne, mám waiting for the players. Ne, taky ale. Víte co, momentík, až se připojíme do hry, tak se zase ukážem. OK, takže my jsme ve hře a já si beru, kde mám, co jsem měl minulé. RPG, díky bože. Tohle? Jo, to ano, to chci. Doufám, že to je veterán. Fak, kde jsem dal snipu? Hej, já jdu vyzkoušet, jestli je to veterán. Já bych řekl, že to veterán není. Přelete mě. Do prdela, možná je. Au, je to veterán. Ano, je to veterán. Fak. O, jsem se dostrefil. More. Já jdu tady šít RPGáčkem všude. Já se nemůžu strefit! Já už jsem někoho zabil. Aha, tady jen musím držet shift. Tady to míří úplně samo. Au. Aimbot. Au! No, je to veterán, bych řekl. Au, on to mi střelil, když jsem zrovna po něm střílel RPG. Co to dovoluje. A kam lezeš? Kam lezeš? Počkej. Poles. Vedle.
OK, au, je víš, tam. Au! Ty to fuck you! Hey, oni snad vyhou, že na ně míříš. Se vždycky otočijou, hej, já se nemůžu strefit, ale. Oni jdou ze schodku, já to nebudu. Já to nebudu radši. Pět přeživších, kde jsou? Hej, je... víš co tady je? Co? Tady je Fama se skoupem. Ber. Beru te, hele, on ještě žije. Ještě tři. Kesej mi, hej, dole máš akáčku s noctubou. Takže kde jsou tři. Hej, to je snad Ber. A, doprčic, a už vím, kde jsou. Už asi moc dobře vím, kde jsou, počkej, tam hodím granát. Můžím chodnají granáty. Je to úplně fajnový tohle by... Ještě jeden. Hej, já ti půjčím ten můj Famas, vyzkoušej si to, co bys na to řekla, pak mi ho vrátíš, okej? Okay? Pane, nechcou, děkuji, nechci. Jdu tady, tady byl, počkej. Hej, pojď se mi půjčit. Nechci, já mám... Chci, tak já jsem... co to mám? A s tím ti nějak pojď chudiku. Je? No. Tečka. A já už to au. Počkej, já tady mám kamaráda. Kde je to auto? Tam. Fakov, já se nestrefím. Doří. Ajajaj. Strefil? Já je taká rána. A jo, strefil. Snad. Au! Pro mě šijou, kde jsou? Já nevidím přes ten dým. Jo. Já tam nahodím dva fleše. A já už jsem tam pokyl. Au, ty s flashem mě děkuju. Co ráč? Chcipni. Já už lehaj. Máš predator. Jsme se trošku prosklili. Mám predator? Užijem? Ano. Všich je 6, tak ať se ho užijou. Jo no. Já jdu tady zas mu... Dost tady quick scope s autem. Tam bylo ještě jedno auto, se mi zdá. Já au! Ho au! Auto, to jsem přehnal až moc. Já jsem tam naběhl. Ty jsi co? V klidu. Kde jsou? V klidu, já tam doplazím se. To prčic! Já se tam doplazím, sice tak za 3 roky. No máš tu predator. Oni běhají přede mnou jak slepky. OK, tak Engi, já se nevím, jestli přežiješ, ale to nevadí. Mám 40 vteřin. No, jeden zbývá. Bitch! Kde je tady poslední? Oh, fuck! Kde je? Tady! Zabil ho. Kurňa, já se trefím. Co to je? Spikle, on zabíhá za krabice a přitom mě hituje. Já nezabiju jednýho, tady to... Co to? Hej, těch tam je víc? Ne, třetí kolo. Pojď nahoru! Hej, já tady dávám C4, ať se nedostanu. Aha, to jo. Tady přebije, jo? Já už petám. Už jde do auta? Hej, dej to, rsej mi to auto. Hej, už na to. Kde je? Já chvilku počkám. Už, on je tam dole, dělej se mi, než se tam vylezou. Dobře, dobře. Tajku? Já se strefil! Gratulace. Slavit. Jože. Ej, ty vyžírko. Hej, pojď sem. Smetku. Nažer se granáty. Jak to u mě odhazuje ta snipa? Od Orionu, granáty, dej si. Měl vítaj. Hej, neměl by mě hlídat chorej. Tam jsou C4. On se bugl. Počkám, lez na tu rampu. Pozranil. Už neleze. Už dolezlo. Au. Ty vole, já si byl svůj ok, tyjo, to je úplně fajnový. On zakopl, vole. Co to je tím? Prion běží, on mě zakopne. Ne, to je tím, že když do něho střelíš, tak on se bude jenom tak jako skupnout. A ne, jako já jsem mě nevystřelil, on mě zakopl. Tak. RPG. Bez nápadu. Predator drone. Počkej, cože, proč mám udělat Predatorku? Aha, můžu. Si už, tak jo. Si ušetří, mají tam poslední hosta, jo. No právě proto. <Jsi bůl. laughs> Hej, vypůjči si můj ok, jak chce. Tady máš na stole. Mám svoji zbraň. Já chci, co to bylo? Tady to máš, Claymory. Haha. Hej, tady to máš. Tady se už dal. Já no asi bys měl starat do hostile. Fuck, no po mně. Tak páš nějaký schody, okej. Sežerte si flašíka. Zbytek si nechám. Okej, takže bych to chtěl asi predatorku. Kde jsou? Asi jo. Tam jedno auto, a jo, to je všechno. To dostaneš hit a už jsi mrtvej, tyho, skoro. Jo, jdu, ne? Nebo není. Hej, já se zakempit trošku tady níž. Protože okay. Já mám toho OG, já to můžu víc kropit. Já trošku pohydám tady. No spíš tady co tam leží. Au, ty vole, co to je, já jenom vykouknu z krabice a už jsem nahitovaný jak svíně. A to ráš. Tak, a do, co to by, nežíš. Ne, tam je. Double co, potom strašně marím na... Triple kill. Jdem si dát ten, ne, quick scope. A jo, granát! To musím koušet. Oni lítaj, vole. Ne, fakt či to. Ne, že?
Počkej, já mám pro něj lék, že to určitě vylečí. Kde jste? Tam jste? Tam jich hodně. Tam jdeš kefit. Hele je. Oni jdou tady, já se nepočkám, až vylezu z toho šepříku. Nepočkáš, jsem tě vyžel. Ještě jeden. Au, ty zmetku! Kde je? Pojď, tak pojď, já ho můžu zabít, že? A kde je? A tady je. Au! Děláš si srandu! Co to bylo? Já se spadl ze střechy. to jako poslední z Vejvuna zabije. Ale to byl fail jakýsi, ale. No to byl fail, on mě zabije, ty se revivneš, on tě zabije, já skočím ze střechy a rozmáznu se jako. Tak toto byl bordel, toto ne, toto nemáme. Au! Co je? To je dostal hit? Hej, bere ti to, počkej, já tě střelím do nohy. Eaglem. Děkuji moc. Bere ti to? Ne. Tak jsem se asi netrefil. Netrefil, když ležím. Multikill. Tak je mužka do prdele. 5 kill, 6, 7. Ti padá jak hrušky. No, jak u koho. Ale já už padaj. Někdy se strefím. Někdy se strefím. Hej, můžeš si vypreditorku? Ne, moje. A nebo jovem, ne, moje. Ah, shit. A nebo jovem si. Jo, fajn. Já jsem měl dvakrát. No, spíš víckrát, jsme hráli. So? Au! Pomoc! Děkuju. Počkej, nech mi vás chci pomstit. Hej, nezabij posledního, já tady tam Claymory mezi tím, jak on tam bude, nevím co dělat. Co jsi říkal? Nezabij toho posledního. Ok, já tady dohrát. Já tady tam Claymory. Kde jsteš ty tupá hlavo? Au! Pomoc! Děláš si prd. Tupá hlava mě strefila. A dost, to je osobní, jde. Fuuu. Au. Kde je ten zmetek? Kde? Tam je. Hej, počkat. Už není. Hej, čum se kam jdu, vem si tu preditorku, já jdu tady nahoru, hej. Čum se. No, já tady zdechnu určitě, vole. A já tady budu žít, ne? No, sám mě budu muset doživit. Hej, čum, oni mi tady budou lozit jak idioti pořád. Ok, já stejně pokusím přežít. Hej, bacha, vole. Trak. Nažer se granátu. No, on jde určitě. A lak? Ajajajaj. Taky jsem dostal. Já. A počkej, něco mi tady ochránil, něco ne. Ty vole, děláš si srandu. To si mi děláš prdě. Já se k tobě doplazím, já ještě... Nedoplazíš. Začínáme velký... Víš, co mě zabilo? Mě C4. Teda Claymora. Ty vole, tebe? Takže... Faily. Ale teď už se budeme snažit, už se nebudeme faily, tak to diváky baví. Jo, teď se budeme jak trošku snažit aspoň. Jako my to bereme trolovi, jako tak se nedivte. No jo, my to bereme moc. Prostě boti, stráči, ale jako milíme se, lepší jo, než no. Multiplayeru jsou. Duži ti pryč! Žádám ti o jedno, nechcípni. O, další Claymory, mám jich 10. Já jdu nutu vidu. Nabora tvojho. Vím. Tady. Tady. Je to mice, kde máme sniper, já tady beru nutu. Tady. On po mě střílí. Tady. Zatím se toho Nuktubu nezabil nikého. Au. What? Hej, tam Nuktubu je neúčina. Jo, počkej, já si počkám. Jak? A vy jste účina, ne? Tu, kde jste? Pom prásk. Kde jsou? Oni pum se... prásk, au. Au. Děláš si srandu. Mě zabila tvoje podělaná Claymora, vole. Proč dáváš? My to tady stopneme, dostaneme se trošku dál na toho nekola a potom zase zapneme, jo. Protože tohle by nešlo. To bude ještě, zatím. To dotočíme zítra. Jo, no. Dělej. Ok, takže my jsme ve třetí wave. Konečně. Netrval nám to půl dne, ale pět minut. Hej, já zase chci trojit, my se chceme moc trojit, když nahrávám. Musíme přestat trojit, musíme to hrát, jsme to hrali před chvilkou. To bylo takové skillerství, takže... Ne, hej, sejmeš ten track ještě dneska. Jo, už nepojím. Okay. Kde jsou? Tam vzadu. Já bych, že přes tu predatorku nic nevidíš, tak to je radar. UAVčko, něco takového. Au. Nebo jsem bych chtěl, aby tady tyhle ti hajzlice měli aimbot, jim petaj šího kulometem a přitom tě zabijou. Jo, že? Cipni. Máš, víš co? Nevím. Nebo šetři si to. Že bude za chvíli, se ti bude určitě hodit.
Oni tam plazí na... Oni tam plazí, jo, si říkám. Good. Máme to? Hell yeah. Yes. Došel jsem to. Jeden jeep. Star se sem mou jeep, a k tomu ještě chuje. Ok, já chci... Zkusím trošku rychleji sejmout to auto. On by nebyl by to vůbec, než sem dojede. Tam je. No jo, tam je. Já tady kašlu na to. Já jdu 50 do nich. Au. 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 Hej. To je, já si... Dochází úplně náboje, ty vole. Jo, že takhle máš tě těžký kulomet za sebou. Počkej, to jo. A ten je tak dobrý jak snajpa. Sam kempíš. A ty jsi tě střílil jenom 50. Au. Ještě pět je. Hej, šum si, jak jsme se dlouho zdrželi u druhé mise. Jo, že, ale... Počkej, oni chodí už tudma. Kurma. Flashbang for free. No já ještě jdem. Nula. Žírka. Final wave. Dobré, to by se mohli dát. Já beru těžší kulomet, aha. Už se nic ani není. Wow, jeden jeep. Hej, snaž se mu oboje najednou. Kejdu na to. Hej, čum na mě. Aha, vlastně ty musíš to. Oba dva najednou, to nemůžu dát. No tak sejmi aspoň tam ten trak velký. Tady je PGčko, hej. Čekej. Kde? Já jsem sejmul řidiče od toho traku. Já jsem sejmul RPGčkem toho jeepa. Jo, už tam, nežije. OK, pokryli jsme to. A teď ještě přežít tady tyho, nevím. Počkej, tam petá kempit nahoru. Svůj pečko. Nikam nepůjdou petat, pozabíme. Au. Tak. Ty krávo, těch tam je. No tam už lehaj. Doufám, že se tě všechny vyžral. Já nevím, možná... Granát! To tu berou. Au. Kde jsou? Už byl tady, oni už byl poblíž, lidej záda. Tady byl. Tady gaše. No, dali jsme to. Yes, na veterán. Yes. Plné tři hvězdy. Bravo Ops Unlocked. Hej, ten dí už má dost. Tak možná si dáme ještě jeden. Dáme si ještě ten. O Crystal Redeemer. A něco, potom už to něco, kde máš normální assaultky. A tam počkej, dáme si třeba to suspension na tom mostě. Tak nebo ne, dáme si to okrysto, půjdeme postupně. OK, tak jo. OK, takže my to stopneme a až se pustíme do hry, tak zase uvidíme. Dej tam veterán, nezapomeň. Hell yeah. OK, my jsme ve hře, mám tara a... Jo, mám rangera. Haha. Mám to na veterán, jo, takže jako... Nesmíme zabít... Kurňa, řekl jsem zabít, co byste už po nich šil. Aha, já už jsem dole. Trošku rychle, ale nevadí. Pozabíš civilisty. Aha. Jsou civilisti? Ano, jsem nevěděl. Au. No, si hello. Vystanem. Hej, tuhle mapu jsem nikdy nenáviděl, ty vole, v singleplayeru, hej. Mám Akimba u Ziny. Za ním! MP5ka! Do prčic! Mám Akimba u Ziny, bacha na mě. Ty vole, děláš si srandu? Kde seš? To si děláš srandu! Ještě zabiješ civilistu, si děláš prdel, vole. Nezabíjej ty, co po tobě nestřílí. A to nejde poznat, že všichni tak blbě kryjou. Popová se ještě někoho zabít. Čoklíci! Cože? Kill. Už je vidím. Může po něm. Pak tě nekousne do řiti. Se dívám. Au, skudma. Čoko! Au! Kde? Ne, já jdu u Zina má Kimba. Hej, zakrpíme se v tom baráku, ne? Ale co, aha, my musíme zabít několik hostilů, tak jdem kempit. Jo, že? Dej si záda, já budu hlídat tady tu uličku. A tady nikdo nemůže jít. Chytejte granáda, bl. Budu to hlídat tady tak. Někde všude možně. Možná musím budou lozit. Hej, nezabiju ani jednoho civilistu, prosím tě, jo. Pokusím se, ale jako... Au! Hej! Aha, oni jsou na té střeše za kempení, tak... Ty vole. Přešli na taktiku za kempy a zíč. Kytej flashík z metku. Au, ty vole, co to má to střel, ty.
Kde jsou? Já nevím, ale oni myslí, musíme postupovat. Ty vole, ty vole, ty vole. Ulak. OK, ulak. Já za tebou, hej, budeme radši chodit spolu, jo? Ješak, jo. A kačko, s granátometem, kde? Aráš. Shit. Cože? A já jsem to radši... FUCK YOU! Žiješ? Jo. Bacha, když tady vidíš té budovy, tak je tady... Chuj. Jo, good. Dobre. Ne! Nemáš zač. Já jsem mrtvej. Mě zabil. Basic. Hajzlové. Hej, to už si nějakým basou fajnový. To začne používat za multiplayeru. Čoko! On mě roztrhal! Cože? Ne, Žiješ, jsem ho sejmul. Co? Nemáš zač. Ne, děkuju. Oni! To je asi, ty jsi blbec. To jde? Aha, pak je to jde. Dobré, já mohu bys přestat mě killovat. Ty debile! Ne, ty retard. Serem na to, natáčíme, jestli si nevšiml. Chytej YouTube. No. Ježiš, ty v listu. Co jsi udělal? Já nikoho nezabil. Okay. OK, takže žádný pokus humor. Číslo dvě. Aaaa, kde jste? Žádné cel listy, jo? Ne. Určitě. Teď už vím, že tady nějací jsou. Jo, že? Au! Au! Ani jsem to nedořekl. A už tady někdo leží. To je granát. Já s ním. Haha, nechtěl bych ležet. No. A dvanáctka. Jestli máš smrta pryč. Au! Jo! Ty nežiješ? Aha. Já nežiju. Já se tam doplazím, neboj. Co? Já se tam doplazím, neboj. Pojď. Já tě čekám. Já chci oživit. Granát! Na! Nejde. Já si prdel, vole. Jo. Mamac! Kde seš? Tady. Hell yeah. Kde jste? Kde jsou? Tu nejsou naši kamarádi. Toto nebýt kamarádi. A dvanáctka šije, tyjo, tak třikrát víc než multiplayeru. Počkej, MP5, granát! Já jsem se byl sudem, vole, blbce. Byl tam na střecha kempy, že? Ne? Čoklik! Hostile, uf. Přežil. Au! On mě zežral! Nezežral, zabil jsem ho. Oooo, to ti chytrý by člověk. Jak tě trpí. Motorka! Nabuchlo. Co mi rozbíjíš moje motorku, včera jsem si ji koupil. No. A dneska už ji nemáš, vidíš to. Smetku! Nemáš zač. Neděkuji. Kdybys ty vlastně spadla zbraň. Nic chudí. Dáš jí motorka! Kolem tebe tam probíhají ti, ty vole. Aha, to je zmetek! Kurňa, hosta, jo. Zpátky, pojď zpátky. La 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 la. Aha, ty byl za mnou. ACR, kde? To byl ACR, nebo ne? Víc závislek na ACR. Nebyl jsem se sekl nikde. Motorka, čok! Tok, tam byl jsem u vás. Já ne, já se zničím motorku. Musím mi dát trochu... Aaaa, motorka je dole. Zabili jsme jednoho přeživšího. On mafal, on mi dal tři hity a jsou dole. Nemáš zač. Já jdu, ještě musíme žít. On tam je pořád s tím falem. Kde? Tam kempy, on nastřiš tam kempy stále, až je pod... A moc? No, to je přesně on. Vole, kde je? Seznamte se. Amo! Tam je. Já jsem pro náboje. Hodně. Jo, já vlastně mám A12, skoro prázdnou. Refill ammo. Bacha! Whop. Thank you. Co jsi měl? Uzinu! Uzina!
A tak spolu náboj. O, hodil nám fajnovýho granáta. Fuck you! Cimlisti, vás nechám. Uzina! Na ně! Jo, Uzina. Rush! Ne, on tak je za stolem. Tak se to nerašuje. Ty vole, abys jakož na to... On otevřel dveře? Pomoc! Já nemůžu, ty máme tady, na mě jdou čokolové. Oni jsou za mnou. Pomoc. My tady bombardujou. Je tam čokol. A za mnou někdo stojí. Oni mi tu hážou granáty jako, to není fér. Pomoc. Dělej. Já se chovat zvolený, na ně. Je, au. Au, děkuju. Já si prděl. Kde je? Tady za rohem kem, aha. Ne vole, on je v těch dveřích. Kemper posraný, vole, mám tě rád strašně. Agoxide, nechte si. Nikdo. Jsou nevychovaní lidé. Ne, no, ještě musíme žít, ještě 10 musíme zabít. Tam, ne, ty vás. Čoko! Ale Falco, super. Neger. Ještě 8 lidí. Nebo psů. A 12. Já jsem mu tam položil. Ty jsi vzal toho Fala. Ty vole, má RPGčko, vole. Já jsem mrtvej. Nejsem. Knife! Ale já jsem mrtvej. Best fate. Co I jsi... hate you! Co jsi udělal? Já? Mě zabil, kdyby tě to zajímalo. Aha. Takže poslední pokus, jak to vidíš ty. Ano, přesně dá poslední pokus, že to nedáme, tak fuck you. A třeba s tím někdy dohrajem. Časem. No to určitě dohrajem, protože jako pomsta bude slabká. Jože. Wallbang, shotgun, svině. Stáhneme VHčko a půjdeme na ně. Jak jinak. Double head, za to chci ječí weblend. Ty krás, oni tady kempy všude. Fal se shotgunou, aleluja. Fal. Favorit zbraň. Se shotgunou. Ty vole. Spavne před prdeli, ty vole, au. Já už mi na celu používat tu dvojhlavňovku na zabíjení čoklu. Musí rád na myslivce. Počkej, já chci Uzinu, kde je tady? Ty listi, vás nechám. Ta Uzina je fajná. No jako, není špatná. Velmi. Doufám, že jsi to. Víš, ne. My jsme s Engim vždycky hrajem ten, na Xboxu. Na Xboxu. MV3, jak jsou ty vlny. Jo, a baby. My když se snažíme, to nedáme, když to trolíme, tak jo. Engim, dívej, co mám za zbraně. Co máš? Ty a ty noobe. Au! Na. No, musím vás. Mě pes rozkousal. Jak jenom? No, mě zabil, cikám. A tímto ukončuju dnešní speciál. Nezapomeňte nám dát like, komentář, popřípadě odběr. My se budeme těšit u dalšího videa a zatím čauky. Fail speciál.